Jo, lidi, já vás vítám u dalšího dílu Ukaž veterána. Dneska to bude trošku speciální video, protože jsme dostali na projížďku, na takový otestování Škoda Super rok 1962. Následovník tohoto auta je Škoda tisícovka. Motor je 1221, je to vývozní model karosérie Tudor. Má to hnědou stropnici a už tam je ta příprava pro ty bezpečnostní pásy, protože tenkrát bezpečnostní pásy nebyly. Jak si můžete všimnout, zrcátko máme tady u řidiče, protože tenkrát ještě v těch letech se na pravý straně vůbec nedělali. A co vám budu povídat, strašně se mi tenhle ten typ auta líbí. Má to něco do sebe, líbí se mi ty tvary, ta karosérie, je to něco nádherného. Samozřejmě tohle auto není vůbec v žádným top stavu. Člověk, který nám to půjčil, tak to koupil od jednoho pána a říkal, že teprve se na tom bude všecko dělat, takže neřešte to, v jakém je to stavu, že ten lak není udělaný. Prostě není to auto, ze kterého by hned smrdili peníze, ale i tak dneska už tohle auto má nějakou cenu a i takhle to něco stojí. Každopádně, všecko tam funguje. Sytič, světla, stěrače, všecko je plně funkční. Já si myslím, že bychom si to teď mohli ukázat ještě ten vnitřek, ten interiér. Klasicky dveře otevřete takhle a jak se můžete podívat, jak říkám, ten stav prostě je to připravený na renovaci, jo. Takže to berte trošku s nadhledem. A co vám budu povídat? Sedačky, není to nějak extra pohodlný a když se chcete dostat do zádu, jenom to takhle sklopíte. To samý tady. Vzadu samozřejmě je taky nějaký prostor, ale není tam toho místa na nohy zase, bych řekl, jako tolik. Co se mi tady opravdu líbí, jsou takhle ty tvary, jak je to tady dělaný a hezky tam ty zapadlý světla. Myslím si, že tenkrát ty lidi věděli moc dobře, co dělají. Tady máme nádrž a ještě vám ukážu, jak, co se tady skrývá, jak to tam vypadá ten kufr, jo. Ukážu vám, jak se dostat do kufru. Pojďme si to zabrat. Tady ve dveřích takhle je skovaná tato páčka. Zmačknete, otevře se vám to. Nádrž nevím, na kolik to má litrů přesně. Tady to můžete vidět. Tady klasicky je nádrž. A typu, že to bude na nějakých, já nevím, 25-30 litrů, je to možný. Tady máme v kufru rezervu. No a nějaký ten prostor, něco tam jako málo je, něco se tam vejde. Jak můžete vidět, mlhovka. To máte i u nějakých 125, co jsme točili, že taky třeba jenom jedna. Tady ty odrazky. A ještě si ukážeme motor. Tady tu páčku, tak tím se leze do motoru. Jinak ten motor není vůbec složitý tady, když se podíváme. Tady vzduchový filtr, sem lejete klasický motorový olej. Tady vedle hned máte baterku. A tady máte cívku, tady máte kabely, samozřejmě když vyndáte ty kabely, tak dole jsou svíčky. Klasicky tohle to budete znát, tam se nějak nic moc jakoby nezměnilo, a co se můžeme podívat, ten motor je jednoduchý, tady máte jeden řemen a máte tady všude hromadu místa, jo. V podstatě vůbec nic jako složitýho. Tady máte nádobku na vodu, na odstřikovače, žádnou vědu bych v tom nehledal, každopádně. Teď si myslím, že bychom si to mohli nastartovat. Zvuk prostě klasika, klasický plech. To jediný, co jsem slyšel, tak že to moc nedrží otáčky. Samozřejmě budeme startovat přes sytič, i když bychom třeba nemuseli, protože ten člověk, co nám to půjčil, tak říkal, že sytič není potřeba, ale že je potřeba furt šlapat každou chvilkou na plyn, jinak to auto prostě zdechne. Samozřejmě je tam na tom ještě hromada práce. Takže jsem vevnitř. Tady můžete vidět kaslík. Tady vidím, že máme nějaký aditiva, určitě do takových aut, i do 120, chce to tankovat, prostě benzín s aditivy. Dřív byl dobrý speciál, dneska už ten speciál není, někde jsem ho viděl, někde u Prahy, že nějaký benzínky jsou, ale samozřejmě není to to, co to bývalo. Tady jinak máte sytič, jinak prej, že je celkem dost dlouhý, jde dlouze vytáhnout, tady to je nějak zkrácený, takže to nejde moc daleko. Tady máme takhle světla. Dvoje, který zapneme samozřejmě až potom na startování. Tady jsem myslel, že je to jenom nějaká ozdoba, jo, ale není. Je to popelník takhle. Takže tady máte takhle hezky výsuvný popelník. Blinkry dáváme tady tou páčkou.
nahoru, dolů. A co se mi strašně líbí na těchto autech, že tady si můžete hezky takhle otevřít to okýnko, stínítka, jo. Takhle hezky maličký stínítka, ale nechci za to moc nějak brát nebo tak. A tady se můžete podívat, to namířím na vás, jo. Máte tady zpětný zrcátko, celkem takový malý, ale když se podíváme, to sklo, jo, to přední sklo, není nějak moc prostě hluboký, maličký, ty stěrače taky. Mohli bychom nastartovat, já jsem to ještě v životě neřídil, jo. Tady nám to ten člověk předal. Takže to bude taková premiéra. Možná se zasmějete stejně tak jako já, ale každopádně bychom mohli nasednout a můžeme jít na to. Tady máme klasický klíče, jsou takhle tady hezky. Sešlápneme se spojku, otočíme, krásně nám to tady svítí. Na poprvý, normálně na poprvý, nám to drží. Tady teďkon projede jenom ta Tatra, nebo co to je. Já si dám jedničku od sebe nahoru a říkal mi ten člověk, že ta spojka zabírá až hodně nahoře, ale tak se na to zvědavej, takže já si myslím, že bychom mohli vyrazit. Světla si zapneme, ty zapneme takhle tady. Tak a myslím si, že jsme mohli jet. Ale jo. Ty volko. Řeknu vám na rovinu. Tyhle, to je strašně citlivý tohle auto. Říkal mi, že ty kvalty tam jdou hůř, že třeba když tam nejde trojka, automaticky dolů si dáte čtyřku a přejdete nahoru na tu trojku. Už je to takový poklidnější. Hezky ten plovák, jak tam skáče ta nádrž, máme tam čtvrtku samozřejmě. Do levý zatáčky, máte vždycky víc benzínu, opačně je to taky opačně. A líbí se mi strašně, jak je to dělaný, jak to bylo vždycky takový jako jednoduchý. Tady, když se podíváte na to Škoda, se mi taky hodně líbí. Řeknu vám na rovinu, já mám doma 120, je to teda pohodlnější řízení. Ale zamiloval bych se do toho, ale jak to řídím poprvé, není to ono, přijdu se jak nějaký amatér, co teprve se chystá do autoškoly. Ale bylo by to všechno o zvyku, až se podřadíme. To je prostě klasika tohle, klasika. Já vím, že mě budete kritizovat do komentářů, že jsem tam měl víc řadit, že jsem to točil do otáček, helejte, řeknu vám na rovinu, tady ten člověk mi sám říkal, co nám to půjčoval, že mi to třeba někde zdechne, že nás to někde nechá, jo, nebo že se nemusím rozjet. Zatím já to musím zaťukat, s tím problém není, ale co si myslím, že bych to tady někde mohl otočit a půjčit kameramanovi. Jo, tak kameraman se rozjel nádherně. Lukáši, jak se cítíš v tom autě? To je jak 60. letech. No to je 60. leta. Předjedem ten kamion. Tady Lukáš si jede ve Škoda Octavia Super, ročník 62. Ano, jak se ti to řídí, kámo? Hodně dobře. Hodně dobře. Volej mě z toho ručičky. Teďkon pojedeme přes ten přejezd, tak jsem zvědavý, jestli to trošku hupsne. To mě baví tohle auto, to mě normálně baví. Jo, a tady doleva. Jedeme vracet auto normálně majiteli. Neskutečný zážitek. Ty krávo, vole, si nejde vůbec za tlačet, ty vole. Kámo, tak se na to říkáš. Už nemůžu. Tak vám na závěr můžu říct jedno. Letos mi bude 30, řidičák mám 12 let, jezdím každý den. Najel jsem několik desítek tisíc kilometrů, ale po zkušenosti s tímhletím vím, že bych se měl ještě hodně co učit. A proč jsme točili vůbec video s touhle s tou oktávkou? Je to kvůli tomu,
že mně se tohle co strašně moc líbilo. A byl to vždycky můj sen, líbí se mi strašně Octavie stará, anebo ještě Felicie. Já jsem vždycky říkal, že bych to strašně chtěl, ale normálně to řízení, mám se ještě hodně co učit. Třeba někdy se mi tenhle sen splní, třeba si to někdy pořídím, tohle auto. Každopádně na závěr vám chci říct jedno. Děkuji majiteli, že nám půjčil tohle auto, že jsme si to mohli zkusit projet, zařídit. Dobrá zkušenost, myslím, že i pro kamerana, že jo? Bomba, mává na mě jasný. Takhle, jakože jo, jasný. Je to dobrý. A třeba si brzy zase ukážeme nějaký další auto, který si projedeme. Pokud vás tohleto video bavilo, líbilo se vám, napište nějaký komentář, ať uvidíme v ohlasy, sdílejte tohle video, dejte odběr, klikněte na zvoneček, dejte like a já si myslím, že se nevidíme naposled a brzy u dalšího videa zase. Čau.